Kobylická střelnice v Praze 8 nyní představuje pietní místo, kde se každý rok konají vzpomínkové akce. Během druhé světové války sloužila jako popraviště, kde nacisté po atentátu na Heydricha v roce 1942 připravili o život stovky lidí. Je to místo popraviště vlastenců československých odbojářů, především v době Heydrichiády. Zde položilo život i plno tehdejších obyvatel Prahy 8 a je třeba se jich opravdu vážet. Jejich osudy si pravidelně připomíná i městská část Praha 8. Jde o pietní akt příležitosti Dne vítězství, konce druhé světové války a osvobození tehdejšího Československa, což si připomínáme na tomto místě každý rok. Přestože od tragických momentů druhé světové války, která skončila v roce 1945, uplynulo již 78 let, je důležité si je stále připomínat. Naše městská část se připomínání historické paměti věnuje dlouhodobě. Já myslím, že se to musíme připomínat hlavně kvůli tomu, abychom si své nynější svobody a demokracie vážili. Ti lidé, kteří tady zahynuli, položili životy za naší budoucí svobodu. Po skončení druhé světové války se ze střelnice stalo pietní místo. Dnešní výzdoba areálu byla dokončena v roce 1975. Na místě bývalých koníren je mozaika od Martina Sladkého, opodál stojí dřevěný kříž a plastika plačící ženy od Miloše Zeta. A naproti jedinému vchodu do areálu skrz vál jsou do desky vytesány verše Miroslava Floriána. Ondřej Švec, Televize Praha.